Dobrý den, vítáme vás u 14. pokračování podcastu Kecia politika. Já se jmenuji Bohumil Pečinka a naproti mě sedí sám velký... Petros Michopulos. Tak, tak. U režijního stolu tentokrát není Martin Bartkovský, který je nadovolené, ale Petr Wagner. Čau, ale já jenom chci říct, že Martin Bartkovský tady není, protože se bojí po minulém dílu, že ho nechá Andrej Babiš zatknout. Víš, já jsem to chtěl tak krásně obsát. A ne, dát, ne, on se skrývá. On dát se skrývá. mu šanci, dobře. On se skrývá dobře, a tvrdí, že na dovolené skutečnosti se skrývá. No, i v těchto dusných letních dnech děkujeme, že nás posloucháte. Jenom díky tomu jsme se konce minulého týdne vyšplhali na první místo v žebříčku Apple Podcast a současně jsme byli čtvrtí v celkovém pořadí podcastů, které sestavuje platforma Spotify. Což je krásný důkaz toho že platí staré české přísloví, že nejblbější sedlák má největší brambory. <laughs> no, ovšem před námi pak už byly jenom různé podcasty o vraždách a zločinech z podsvětí. Nevím, jak tobě, Petrosi, ale mě z toho vyplývá, obzvlášť teď v době olympiády, že když se budeme chtít dostat na tu bednu, jak říkají sportovci, nebo dostat na krk placku, jak říkají, tak budeme muset někoho zabít, odpravit, co ty na to. si pro? Za, nebo někdo zabije nás. No ale tak to je pak těch 15 minut slávy. A... No, tak to taky je hezky. Ale já si myslím, že my vlastně vpadáme do obodu těch kategorií, protože zatím se zabýváme úplně stejnýma věcma jako ty kriminální podcasty, protože já si myslím, že třeba fungování prostě agrofertu v české politice je v podstatě kriminální příběh, že jo? Dobrý, dobrý. A teď pojďme ale na jiné téma. Minulý týden odstartovala volební kampaň hnutí Svoboda a přímá demokracie, spojená se jménem svého zakladatele Tomia Okamury. Jak víš, časopis Reflex před dvěma měsíci prohrál soud s tímhle politikem. Paradoxně to ale nebylo kvůli nějakým tvrzením a věcných chybám v článcích. Pan Okamura se soudil kvůli jedné obálce z roku 2012, na níž byl jako clown s červeným nosem a pod tím byl lakonický titulek. Pitomio. Takže kvůli tomuhle jednomu slovu. E, takže tohle označení už v Reflexu a na jeho platformách používat nemůžeme. Tedy, ale, tedy až nám do redakce přijde to vyrozumění. Písemé. Ale, ale přijeli jsme to opatření, že jo? Ano. Protože se taky Nejsme si úplně jistí, jak to ten Pitomio má s tou policií, že jo? Takže dneska vysíláme i z nejmenované vodní nádrže. Ilegálně jako ti piráti na vlnách jako důkaz. tady natáhnu ruku přes, přes okraj lodi. je jasný, že jsme prostě daleko od dlouhých prstů Tomia a Okamury. Moříčko, nechytnou nás, je to, je to úplně jasné. Ouzo. Ouzo, ouzo, prostě, jako na nás si nepřijdou. Časopis Reflex uvádí podcast Bohumila Pečinky a Petrose Semichopulose. Keci a politika. Takže, pojď než nás jejich kamery zjistí a než nás detekujou, tak pojď si něco chronologicky říct o formování tohodle hnutí nehnutí od počátku do dnešních dnů. Kdy si ty mimochodem Tomia Okamuru, Okamuru poprvé zaznamenal? Tyjo, to je docela těžká otázka, mě už to jako splývá ten jeho... Já, já třeba v roce někdy kolem roku 97-98, kdy se stal mluvčím asociace českých cestovních kanceláří a čas od času jsem ho viděl vystupovat v televizi, ale takový ten jeho velký boom nastal někdy kolem roku 2004, kdy se začal motat kolem ministerstva pro místní rozvoj, kde tehdy byl novým ministrem Jiří Paroubek a tehdy začal, začali ho opravdu novináři hodně vytěžovat a, a, to bylo... on se stal tím, čím vlastně je, i když se maskuje skvělým rétorem. A to bylo, a to bylo tak je úplně blbej, že jo, samozřejmě zase takový rétor není, ale to bylo teda, to bylo teda předtím, než vozil ty plišáky, nebo... To bylo před, já, já nevím, to bylo před. Nevím, protože, co on teda dělal, si obchodoval s těma použitými dám s těma kalhotkama, nebo... ten, ten klíčovej, klíčovej moment u něho nastává. To je zajímavá jedna věc, že Tomio Okamura je úplně fanaticky fascinován českou televizí, jejím hlavním kritikem, přestože, přestože, to byla česká televize, která v roce 2010 ho dala jako jednoho z hlavních protagonistů do pořadu DND. To byl takový ten pořad. Tam kde... byly samé hvězdy, tam byly byl, tam byl, tam byl, tam byl velikání českého biznesu. kde byly takzvaní velikáni českého biznesu, pan Pilný, paní Nováková, Tomi Okamura, kteří radili lidem, jak podnikat jo, a jak jo. investovat. Jo, jo. A, a tam je. Tam a k tomu je... vám poradit ti, kteří ničeho nikdy nedosáhli? Že jo? Tam je zajímavá věc, že z těchto tří, se stali buďto ministři nebo vysocí politici, buď to skončili u Babiše nebo, nebo, si založili vlastní stranu, ale ta podstata je, že tehdy je jednoznačně udělala ta česká televize. A Tomio Okamura od té doby trpí nějakým pseudo-stokholmským syndromem a chce tu českou televizi uchvátit stůj, mít, co stůj. Třeba chce mít znovu nějaký takovýhle jako geniální pořád. Třeba, že by udělali v české televize místo toho Uh, jak se to jmenovalo, tady ten... Stil... Dende. Tady ten Dende, takže by třeba udělali politický Dende. Víš? Rozhodně, by čes... on, rozhodně volný. česká televize jednou by si tam měla dát plaketu my jsme to médium, které udělalo Tomia Okamura. a myslím, ho, že by to nemělo být zapomenuto. Nejenom ho, i Pilného, že to byl taky další velikán prostě neschopnosti a ta třetí byla ta... Paní Nováková. Paní Nováková, která se ani... Ne, vichy Nováková se jí říkalo kra, pak. Ano, ano, ano. Ano, čím víc dat budete stahovat, tím to bude všechno dražší. Prostě. Bo jak to se to blábolila, tady ta prostě obskurní bytost, jako. To byli strašný prostě lidi tady tyhle, pilný teda je z nich podle mě nejhorší, jako. – Jo, jo, To je úplný jako balónový nafukovač. Ale eh, zajímavé je, že to všechno byli rétoři. To byli lidé, kteří eh, v těch eh, firmách a v těch Tož to si to si myslím, že ne. Ne, ne, ne tak pozor, ne, pozor. pozor. Re, ty jsi, ne, ne, ty jsi měl vědět, že ve starém Řecku. Retorika je prostě definované ne, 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 retorika se vyučovala a ve zdegenerované formě ta retorika se nazývala sofistika. Kdy už se neučila obsah, ale učilo se jak zvítězit nad svým proti hráčem, ať už ať už říkáš cokoli. Jo, ale, Čili, to by, ale to musíš mít toho proti hráče. No dobře, no, tam jeho ta... žádný protihráč nemá, on tam, kde by měl protihráči, tam se bojí jít. A pilný chodí prostě rozdávat ty svoje no, obskurní rozhodně, rozumy prostě sám, a, že? Rozhodně, ať to bylo jakkoliv, tak ten DND. se na... fix, počkej, počkej. fixoval, fixoval v, to. lidech absolutně falešný mýtus, který si někdo let, let předtím před tím budoval, Tomi Okamura, že je velký biznismen, hmm že jezdí Aston Martinem, že má šestimístné částky na rozhazování měsíčně a že je prostě king. Ale Jenom přitom, vy... přitom rok předtím třeba nebo ve stejnou dobu vodil ty japonské turisty po Staromáku, vždycky je zavedl do toho... To do toho. Ne Ne, ne, ne to, bylo, to byla ta prodejna Erpet, co je naproti jo, jo. staroměstské radnici. A tam e, bral provize z toho, co si oni koupili. Jo. Ale rok na, to, rok na to už vystupuje v dnu D a, a e, stylizuje se do role velkého Já se podnikatele. Já ale vysvětlit, kde teda ty prchy vzal. Jo, jo, jo to, to nikdy neřekl. Já ten plný aspoň chvilku pracoval v Microsoftu, že jo. Na začátku 90. Celý, celý zbytek života jako staví svůj kary na tom, že se prostě. Že, že, chvil, že, pracoval že chvilku, pracoval v byl v kanceláři Microsoftu, takže v podstatě byl Gates, že jo. Nováková, o Novákové nevím nic, že jo. Ta taky podnikala s Okamurou, že jo. Že to je taková prostě šedá zóna jako divných lidí, kteří jako s biznesem nemají nic společného, ale tak tam Tomio nám třeba jednou řekne, že bude předseda vlády, do na toho Astna vzal, že jo. No a tady tahle ta, tenhle ten pořad, který, který, byl přes rok, tak z něho udělal i v tom smyslu celebritu a v létě 2012 oznámil kandidaturu na Zlínsku na senátora a vyhrál. Což bylo docela, docela překvapivé, ale velmi nepřekvapivé bylo, že už v té době začala ta jeho velmi úzká spolupráce a tím možná odpovídáme na tuto otázku s Vítem Bartou. Vít Barta to byl zakladatel věcí veřejných, který v roce 2011 po sérii skandálů musel odstoupit tehdy z vlády, z ministerstva dopravy. Potom se stáhl a začal společně s Tomiem Okamurou budovat stranu, která se později nazvala Úsvit přímé demokracie. On to tehdy seznámil s ekonomem Pavlem Kohoutem, který napsal tehdy Úsvit. Na jeho obranu teda musím říct, že když, když Tomio Okamura začal hlásat takovou tu tezi, že by se měli Romové vystěhovat do Indie, tak na protest proti tomu ještě před volbama 2013 odstoupil ze spolupráce s Okamurou. Takže to je na jeho obraně. To, jestli, jestli tohle je to jediné, co mu vadilo, tak to taky o něčem svědčí. Teda. Faktem je teda, že Vít Barta byl takový hlavní hybatel Okamurovi první strany. Mimochodem i proto, že několik z jeho bývalých členů věcí veřejných bylo na prvním místě kandidátky těch voleb 2013. On sám byl šéfem kandidátky, tuším, v plzeňském kraji, nedostal se. A potom, když vznikly ty stanovy, tak tam on mu nevěřil o Kamurovi, takže tam dal do těch stanov takovou... Což nechápu, což nechápu takový slušný člověk. Prostě takovou to. věc, že o finančních záležitostech hnutí rozhoduje, rozhoduje taky tajemník. A z tajemníka, tajemníka udělal svého člověka, svého mediálního poradce Jana Zilvara. Takže tam byl vždycky nutný spolupodpis tohohle člověka do výše 10 milionů. Tomu, to, tomuhle procesu teda od těch veverek až po SPD, přes úsvit a já nevím, jaký ještě parté, tomu já vždycky říkám, že to je, to je období, které furt ještě pokračuje teda, to je období takzvané monetarizace českého politického prostředí. Jako. Hmm. <laughs> ale, tam, ale, ale já bych se ale... ještě vrátil k těm senátním no. volbám, jenom jednou větou. Jo. Mm. Protože se určitě budeme bavit o tom, o té, o té tekutosti názoru tady toho člověka. Jo. Tak on, když se nechal zvolit tím senátorem za zlý, což jako není takový umění, jo, tak vstoupil do klubu KDU ČSL. A to jsem vůbec nevěděl. No, to je jako úplně fantastická věc. A, a spolu podepsal žalobu na prezidenta Klauze. Kterou, poda kterou podali senátoři. Jo, to byla taková, ta, to a... byla taková ta žaloba, aby byl impeachment, že jo? Nebo... Ano, ano, což samozřejmě se k tomu dostaneme na konci, že jo? Ale ten kruh, ten kruh je jako hezký, že na začátku jako lidovec v podstatě a podáváš, podáváš, žalobu na prezidenta Klauze, aby přes 65 kotrmelců vytunelování strany se stal Klausovým hlavním spojencem. Klaus o tobě jako trousil jako pochvalný rozhovory v českých novinách, tak jenom aby jsme asi... Tohle Fix TV, mimochodem Klaus řekl, že strana, která stojí za to, je SPD, asi před 14 dny. No, teď jsme ale... Asi už se taky moc věcí nepamatuje, teď pan, si... pan inženýr Klaus. Že? Teď, si, teď si řekneme ještě, že mezi zvolením senátorem někdy na podzim 2013 a volbami na pod, Pardon, 2012 a volbami na podzim 2013, kdy založil už úsvit, byla ještě jedna taková mezietapa, tu si určitě pamatuješ, kdy jsi řekl asi měsíc po zvolení senátorem, že aby měl ještě větší dosah, tak musí být prezidentem. A musí, začal, musí, A začal sbírat prostě prezidentské hlasy pro prezidentskou kandidaturu, měli, měli, měli 61 tisíc. Které se všem vyrobili s večerničkem v Kanclu, že jo, jako takže... <laughs> takže. Ústavní soud tím tehdy, nebo nejvyšší správní soud, teď už přesně nevím, jim neuznal většinu těch, nebo podstatnou část těch podpisů, takže on nekandidoval a na protest proti tomu řekl, že nikoho nepodpoří v té prezidentské kandidatuře a že je to všechno zmanipulované. Jistě, tak když ty, když ty podpisy jako opisuješ telefonně seznamu, tak, tak nakonec i na tom úřadě na to přijdou, že jo? No a potom s tím Bartou teda založili na, na jaře v létě 2013 úsvit Přímé demokracie, celá ta kniha Pavla Kohouta Úsvit je úplně fantasmagorická. Já se s Pavlem dobře znám a říkám mu, Pavle, ty jsi napsal takový jako soft mind camp, jo. protože pokud by tohleto nastalo, tahle ta skvělá, skvělá organizace, kterou ty popisuješ do, po, do, nejmenších podrobností, jak by měl fungovat svět, jak na všechno by měly být referenda, tak to skončí v tyranii. Naprosto na Paul Johnson, tomu, to je sociální inženýrství. Čisté sociální inženýrství, řídit všechno, prostě z jednoho místa a rozhodovat o osudech všech lidí. Ale to v tom, to v tom úsvitu, stejně jako potom následně ve SPD, furt jako je. Taková... Jako tam je, ten, mě tenhle, fascinovala taková tenhle ta leitmotiv, Tenhle leitmotiv, my jsme ti vyvolení, kteří to celý zachráníme tím, že budeme řídit úplně všechno, tam pořád jako je v, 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 tě, v, v, tom, v tom prostoru kolem toho Okamury, který je mimo jiné taky způsoben tím, že když jsi uplopený jako úplnýma DGčkama, tak jako nemůžeš spolehat na to, že někdo jiný něco udělá. Prostě musíš spolehat na to, že to uděláš sám, případně se svými nejbližšími spolupracovníky, takže, takže tohle, ale ještě k tomu Kohoutovi, ale Kohout, uh, já ho teda neznám, jako osobně yeah, myslím, yeah. ale mám s ním občas jako přestřelky, přestřelky na Twitteru, kdy on je opravdu schopen jako trousit jako takový bludy, že to už třeba dneska na ani kamura, jako. Já si myslím, že se mu někde ujel jako ze srázu. Ale Pavel, Pavel je geniální autista. Jo? A eh, tahle eh, ta... On, on, on v té knize úplně se odpoutal od těch svých ekonomických znalostí a eh, snažil se tam popsat tu společnost skrze zákony. Jako přejal jakýsi pseudoprávní vidění a na všechno tam vlastně... To, je vždycky dovede, když inženýr ekonomie se snaží aplikovat právo, to vždycky dopadne dobře. Na všechno tam vždycky to dopadne připravil dobře. zákon no, jasně, a myslel no. si, že když připraví na něco zákon, tak změníš lidskou povahu, změníš lidský chování. A to si mysleli komunisti taky, že A lidskou přirozenost, no. jo. Ale socialistickým zákonodárstvím změníme lidi k lepšímu. Zpět k tomu, v téhle té době je důležitý, že měl, teď jsme stále na, v létě 2013 před volbama měl tři hlavní sponzory, Bíta Bartu, jak jsme řekli, motal se kolem něho k hrdlička, no a potom auta mu tehdy zadarmo pronajímal Jan Charous. Myslíš bývalý automobilový závodník? Tak, tak, tak. <laughs> jak říkám můj kamarád to není podnikatel, to je bývalý automobilový závodník. Hele, tak, takhle, se dají, takhle se dá jít zhodit všichni, jenom, jenom, chci tohle toto pro, pro, to. No a pak nachází, <coughs> jsou předčasné volby říjen 2013 a on získává podle mě velice překvapivých 7%, což znamenalo 14 poslanců, ale hlavně 122 milionů korun v následujících čtyř letech, jako volební příspěvek. To jsou už hezky prachy, docela. To jsou krásné peníze. No a pak nastává rok 2014. Já bych tomu. Teď jsme někde jako v říjnu 2013, a zhruba na jaře 2014, a do toho je trošku zamotaný reflex, jsme se dostali do zvláštní věci. Jedno, od jednoho člověka zevnitř SPD jsme dostali. A to ještě toho SPD, ne? Ježíš, SPD, u já, už si to, já už si to pletu. Jsme dostali dokumenty o tom a to byly, že se pokouší Tomi Okamura vyvádět peníze ze strany. Tím se a... myslí vytunelovat. To... <laughs> kláně. No no, na to existuje oficiální no termín, tak... který si může napsat na na, na, Hele, na Wikipedii. že to se o tady tomu, ty tunel... tyhle... musí tunelování. Boíš se, že vás zažalují Ne, ne, ne. No tak my jsme napsali, já jsem napsal sérii tehdy tří článků. Ten člověk nechtěl mu uškodit. On byl zděšen z toho, co se děje, protože najednou viděl, že Tomio Okamura si vytváří smlouvy s hnutím USV. Jinými slovy, sám se sebou. A vyplácí si peníze na, svůj, sou, na své soukromé konto komerční banky, kde na poměrně vysoké částky za tzv. marketingové poradenství. A ono, když děláš takovouhle věc, tak to musíš mít přesně vypsané, co děláš. A my jsme to zveřejnili, a on tam měl v tom vypsáno, jak například si pamatuju, že na štědrý den pracoval 20 hodin pro tu stranu. Rovina chlap, pracovitý. Na Silvestra asi 18 hodin. Kdo z, nás hodin to, kdo z nás to umí? Dělal, dělal prostě analýzy tisku a další věci, a tam šly prostě statisíce tisíce korun. Potom to vysvětloval tím, že ty peníze musí nejdříve dopravit na nějaké konto u komerční banky, aby pak zaplatil subdodavatele a tak dále. Rozhodně, ale to není podstatné, co si o to myslím já. Rozhodně, podstatné je, co si o to mysleli ty členové poslaneckého klubu, kteří byli úplně z toho vyděšení. Někteří říkali, jako pan poslanec Černok, že je tahle informace úplně rozsekala a začíná období toho, co vyvrcholilo někdy v lednu 2015 absolutním stranickým rozkolem. On měl totiž ty stanovy u svěťácké, byly fantastické. Ta strana mohla mít jenom devět členů. Devět členů. Číslo. A k odvolání, číslo. odvolání předsedy bylo třeba sedm z devíti členů. No jistě. Čili mu stačily dva, aby to zablokoval. Takže nakonec... předuším. <coughs> Víš, proč nemáš Aston Martin? Ne. No, tady máš vysvětlení. Sám jsem to řekl. Ty nemáš Aston Martin proto, protože nejsi schopen pracovat na štědrý večer 20 hodin denně. Pro reflex. Pro kohokoliv. Pro kohokoliv. Pro kohokoliv. Prostě pro Goldman Sachs klidně. Prostě, ty to prostě nedokážeš. Tomio Okamura to dokáže. A proto on má Aston Martin a Vilu nevím, za 50 a, milionů. A já mám Fabi Kombi. A ty jezdíš, v de, ty jezdíš <laughs> ve Fabi Kombi. A taky nejsi schopný napsat ty správné stanovy politické strany, tak, tak. Kde, která může mít jenom 9 členů. No a... Ze kterých 7 členů tě musí volit, nebo může odvolat. Může odvolat. Prostě, tak když si tam, kdy, když jsi tam jako vytunuluješ nějaký prachy, které máš doma, že jo? tak vždycky nějakého člověka z těch devíti jako přesvědčíš, že jsi dobrý vůdce, ne? Tak prostě, tak tady máš vysvětlení, proč jezdíš ve a ne Martin. Ale víš, že mě to vůbec nevadí? <těk> ale nebo ještě věřit, ale... Já ti to, já to, tobě konkrétně to věřím, ale je to jenom takové vysvětlení, pro, které vlastně platí pro kohokoliv, protože uh, závidíme, nebo prostě bavíme se o tom, jako co je Tomi Okamura zač, ale nikdo z vás soudruzi není schopen prostě na čtyři večer si odříct ten dřízek a kilo bramborového salátu a talíř cukrový a pak leží a nemůže dýchat, má odkrvenou hlavu na gauči a dívá se na popelku. Zatímco Tomio, ano, Tomio dokáže, dokáže prostě v tom asketismu jít až úplně za hranu, za kterou vy to nedokážete. Odříct si tady tyhle bakchálie vánoční a dře vstane ráno v 6 prostě jede jak pila až do večera, aby to mohl vyfakturovat. Že? Jo, jo, jo. Já To, je to, to, tak. To je, to je to v tak. pořádku. No. To, to by no. se měl vyučovat ve škole. Eh, rozhodně... Warren Buffett, Bill Gates, Tomás uh, Thomas Alva Edison a Tommy Okamura. Hmm. Prostě velké kvarteto světového biznesu. Ale k tomu jednou dojde, až, až definitivně ovládne českou televizi. Je, jeho plánem původním bylo z národní českou televizi, teda, ze státní českou televizi a Zestátnit znamená vždycky, že si tam po volbách dosazuješ svých vedení a, a pak jsi schopen přesvědčit. No, jasně, lidi. tak to vidíš v Polsku, v Maďarsku nebo v Severní Koreji, že jo. To je to úplně stejný. Hele, pojďme k tomu. Tam je zajímavá věc, že tam bylo zvoleno nějakých 14 poslanců a ti poslanci to úsvitu na něho tehdy tlačili, aby tu stranu otevřel. On jim to údajně slíbil že ji otevře a že tam budou moci přijímat členy a že budou moci zakládat jako regionální združení, místní združení, jo? ale eh, k tomu nikdy nedošlo. Ne, na druhou stranu, na druhou stranu eh, mě vždycky jako fascinuje, že tady tyhle lidi se spojejí s takovouhle kreaturou a pak jsou překvapení, že třeba krade nebo že prostě podvádí. Jo, jsou úplně zděšení z toho, jako tyhle lidi, to si to taky mimo jiné jako vypovídá o tom, co to je za lidi, že jo, jako. Prostě nikdo svoje právnej by s tom mimo nezakladal nic. Prostě ani kroužek na házení šipek, jako jo, na tož tak politickou stranu, která má 120 minut na účtě. <coughs> A my, jako, já vždycky, když slyším větu, já jsem si myslel, že, jo, což je prostě přesně tohle, co se teď říkal o panu Černochovi, o jehož inteligenci si nedělám vůbec žádný iluze, tak si vzpomenu na, na, na to, co říkala moje vždycky v takových situacích, když to třeba děti někde jako říkali, já jsem si myslela, že se to nerozbije, že jo. A ono se to rozbilo, nebo zapálil se ten stoch, že jo. Prostě a, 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 tak já si vždycky co říkala moje tchýně. jako a v nebi prostě se má dobře, jo? A říká, víš, co znamená myslet? Hovno vědět, jako. Tak prostě tohle přesně jsou tihle lidi, kteří jako vždycky, vždycky v dějinách jako ty největší katastrofy idioti tohohle typu. Že si mysleli, že ten člověk je hodný, spl pořádané, nekrade, chová se slušně, nepodvádí a tak. Jo? To, prostě to je jenom proto, že hovno věděli. Tak, abychom jak, z nedělali oběti jako zlého Tomia Okamury. Jak, jako. jsme říkali, jak jsme říkali, bylo tam devět členů celkově a nakonec to pořadí bylo pět čtyři v neprospěch Okamury, ale pořád to nebylo těch sedm. Prostě ti dva si asi nechali nějak takže, přesvědčit. Že? Takže museli to tak, musel Tomio Okamuru Tomio musel... Tomio Okamura svými retorickými schopnostmi, ne, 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 jak si ho, říkal. Ho musel, ho argumentací je přesvědčil, že je člověkem na svém místě. Ho musel nakonec vyloučit poslanecký klub. Takže tam vznikla paradoxní situace, že on byl vyloučen z poslaneckého klubu, ale stále byl formálně předsedou strany, která ho většinou pět hlasů ku čtyřem vyzývala, aby taky rezignoval. Jo? A on nechtěl. Tak to bylo. No, ne, prostě jak nechtěl. Jako? Bylo to v souhladu no. To je pravda. <tředíž> a -ne, a tady, tady, tady je třeba říct jednu věc, jo, že a to mě, že civilně správní úsek Ministerstva Vnitra má za úkol, když se nějaká strana registruje, registruje nebo mění stanovy v průběhu fungování, tak ty stanovy vzít podívat se a zhodnotit, jestli jsou nebo nejsou demokratický a vrátit jim je, hodit jim je na hlavu. Takhle to dělali celý 90. léta. Všem zavedeným stranám, který něco tam měnili, tak, tak, jim to vraceli a říkali, ne, tohle není demokratický. A, a, a najednou prostě přijde rok 2011, 2012, 2013, vznik takzvaných nových protikorupčních hnutí, které jsou založeny na Polodiktátorských principů. No úplně diktátorských principů. Oni jim dávají 122 milionů, stát jim dává 122 milionů z našich daní. Eh, jasně. A oni nejsou prostě schopni se se proti tomu ohradit. Ještě, jo. Prostě, eh, úplně je prostě úplně prostě byrokratický stráči. Pod dohledem idiotů z ministerstva vnitra se tady pěstujeme prostě nové bolševické strany a teroristické organizace. já, jsem no tady, a já, já nevím, jako, kam jsou schopni až jako kamkoliv, v tomhle to mít, jo? Kamkoliv, protože byl je nekonečná, jako. Nemá žádné hranice. No rozhodně v tom roce 2015 se zdálo, tehdy ta Okamurova, eh, ta Okamurova popularita šla jako strašně dolů, eh, v, vystoupil z té strany nakonec, eh, chvíli se, chvíli se tak plácal, ale narazil na znovu zlatou žílu, protože v té době eh, rok 2015 to byl rok eh, velké, to nebyla ani migrace, to bylo nějaké stěhování národů z Afriky a, a Středního východu. Bylo to spojeno taky s teroristickými útoky muslimů v Paříži. A on tehdy opravdu narazil na zlatou programovou žílu, a to byla, to byla strach, strach z migrace. Bylo to spojeno samozřejmě taky s tím, že Evropská unie neúplně celou, celou tuhletu operaci zvládla začal se mluvit o povinných kvótách a on na to naskočil, vzal to tehdy, jak se jmenoval, konvička, tehdy ten, který, který tematizoval tak muslimskou migraci u nás a drží se toho dodnes a vlastně odsunul to téma přímé demokracie na druhou kolej a to hlavní, ten hlavní programový bod tého budoucí strany, kterou, kterou v létě 2015 nazval Svoboda a přímá demokracie, je právě antimigrační, antimigrační nějaký étos zvláštní. Což, což samozřejmě se ale stalo jako nedlouho poté, co tady, ten, co tady, ten, oblíbenec České televize, na které postavil jako celou svou původní jako mediální známost, tak v České televizi připravoval vzdělávací seriál. Teď myslím Tomi Okamura. Vzdělávací seriál o, o, multikulturní Evropě, ke kterému natočil jeden nebo dva pilotní díly, které tam podle mě někde leží v archivu, který byl celý založený na tom, že Tomio Okamura a Zuzana Tvarušková, která to s ním měla jako spoluprovázet tím pořadem, měli Jezdit po té Evropě a po té republice a, a demonstrovat to, jak je to skvělé, když ta multikulturní Evropa jako hezky funguje, jak ti lidi se mají rádi mezi sebou a tak. A on tam byl, jako ten, že. Řez... A tam byla jenom jako moderátor. No, on, ta, on tam měl být jako ten, ale, nositel toho, toho fungování, toho multikulturního. Ale aby si to dokázali představit posluchači, Zuzana má Má ma, Ano, to všichni zná. A, a Tomio je, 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 je japoncko-korejského tak. původu, takže tohle byla asi ta symbolika. Tak a, to, a Tomio Okamura tam byl ten, ten, ten mediální bojovník za tu multikulturní Evropu a definoval se tak, jako že on je ten liberální jako propagátor tady tohohle světa. A jménem za dva roky nebo za tři roky jsem málem jako přivazoval jako na hranicích prostě k bráně. Jako. A blábolil nějaký úplný blbosti. Mezi tím, mezi, tím, mezi tím v tom úsvitu, že jo, přišel s tím holokaustem Romů ve formě jako vystěhování do Indie. Jo. To, je, což je úplně stejné, jak kdyby, někdo, jak kdyby přišli Němci s tím, že my sem taky nepatříme, že on patříme prostě na Krym, že jo nebo do nějaké Do, do bažin, <laughs> do slované tradičně no, patří jistě, Do donské pánové nebo někam. To je prostě úplná zvrhlost, jako, a... Je to opravdu jako myšlenkově někdy v 30. letech. Dobře, a tohle dělal někdy ještě před vznikem světu, ne? No jasně, no ne, ale, jako, ale tak to jsou ty dva nebo tři roky předtím. Jo, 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 jo neuděláš takovou transformaci, no mentálně. když byl když byl na Andrej Babiš na summitu Evropské unie a kde se začalo mluvit o těch kvotách, tak řekl, že to vítá, protože tady málo zahraničních pracovníků ano. a že by, že by průmysl potřeboval no, pracovní protože v té místa. Protože Jenže v té, pak v té době pak... tam byla Zagrofert, že jo, Protože potřeboval lidi do těch, ano, ano. do těch do těch svých fabrik jako na ty šestnáctky. Na ty robotárny. Ale, ale pak mu Hoši pak mu Hoši na chodově udělali ten průzkum a on zjistil, že to není úplně ono. To je zvláštní, jak Babiš s Okamurou vlastně sebrali konvičkovi a spol, kteří s tím začínali, tady s tím antimigračním programem, jak mu jim to úplně ukradli. A... Tak, to v historii není o jediné. To, případ. je pravda, to je pravda. No a pak teda zakládá, pak teda zakládá to SPD, ne? Léta dva, léto 2015, ano. A tehdy, tehdy s, s takovým kádrem těch nejsilnějších, jak se jim říkalo, dřív se říkalo předváleční před členové strany. Ano, pan Fiala. Radim Fiala, dva. Míla Rozner, Radek Koten, Jaroslav Holík, Radek Rozvoral, no a samozřejmě, jako vždycky, Jaroslav Novák Večerníček. Který... Moskový trust prostě české politiky, koncentrované asi do sedmi lidí, jo. Ale to jsou ti viditelní, jo. To jsou ti viditelní. Teda večerníček tak moc ne, že a, Což je prostě člověk, který jako, jako psal celý život články o pivu, teda jsme si jako, bychom ho za, za, zakomponovali do nějakého, do nějakého rámce, ale mh, tam jako bylo hrozně zajímavý, že kromě, kromě těch lidí z té desítky a, a těch veverek jako, se, se, se kolem toho SPD na začátku vytvořila taková skupina lidí, kteří se, kteří se rekrutovali jako z toho, z toho jak bych to nazval seniorního seniorního neonacistického nutí, takový ti náckové, kteří už jako dospěli do toho věku, těch čtyřicátníků. A různí jako různí lidi jako z, z fotbalových kotlů, kteří organizovali ty veřejné bitky jako mezi těma fanouškama a, taková takováhle struktura jako lidí. Což, což samozřejmě taky ke vzniku takových stran tradičně patří, že jo? To, to, taky není poprvé v historii, kdy se něco takového stalo. A, a tyhle lidi jako vytvořili ten, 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 background toho SPD, který my vnímáme jenom, jenom prostřednictvím těch idiotů, jako je ten Rezner a Spol. Jako jo. A, ale samozřejmě i pan Fiala je teď, myslím, teď nemyslím, myslím a a Fialu z SPD. Radima Fialovi. Radima Fialovi. Pan Fiala je velmi jako barvitá osobnost. Určitě. Dlouholetý člen a poslanec ODS, že jo, který jako integrálně patří do těch hanácké strukturu šedého biznesu. Tam je třeba říct, že osobní přítel prostě... Centrum, centrum hnutí, ano, moravské centrum hnutí, ano, i SPD je v jednom městě a to ano. město se jmenuje Prostěhov takzvaný Hanácký Jeruzalém. Ano, ano, před válkou. A tam vlastně v osobách, tam se spojuje ten biznis v osobách Jaroslava Faltínka, jeho pravé ruky Ferance, poslance za hnutí Ano a současně je to místo, místo kde, kde bydlí a vydává nejvlivnější místní, místní týdení Karadim Fiala. A hlavní moc... Započítal bych do toho ještě veliká no lokální politiky pana hejt, bývalého hejtmana Oklečka. to je Oklečka. taky jako velký ano, člověk. Ano, ano. A pak je tam samozřejmě ještě jeden člověk, o kterém se moc nemluví, ale který je opravdu jeden z hlavních projektantů a hlavním těch, který dávají Tomiovi Okamurovi rozumy, zpracovává různé programy, dělá mu Různé podklady, jmenuje se Michal Šmucr. A... Tak je ten ředitel té školy, že? Ne, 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 no, to nevím, ale v létě minulého roku ho SPD protlačilo do nejúžšího eh, vedení Nejvyššího kontrolního úřadu, takzvaného kolegia, kde dneska, dneska působí. To je doživotní funkce. Mimochodem, eh, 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 pana Jaroslava, eh, on se jmenuje Nováka Večernička, po volbách 2017 prosadili do dozorčí rady Všeobecné zdravotní pojišťovny. Kam jinam? Takže do takže člověk, člověk, celý život píše o chlastu, jako, tak si myslím, že patří do bozec, od dválečné, Předválečné členy strany je no, no, postaráno. Je třeba se o ně postarat, přesně tak. No, ale eh, ještě jsme zapomněli na jedno: když se začala ta strana, tedy SPD, formovat, tak. Eh, tam dochází k prvním zajímavým vazbám. Na podzim 2016 byly krajské volby a oni šli eh, tehdy v koalici se Zemanovci. A uspěli, pro mě to bylo tehdy překvapení protože po té sérii těch obrovských skandálů, ale oni uspěli v 9 z 11 krajů, v kterých kandidovali. Jo. A celé, celá tahle ta spolupráce se Zemanovci vyvrcholila pak eh, v lednu 2018. Pod otevřenou podporou Miloše Zemana na funkci prezidenta. A Miloš Zeman tehdy v prosinci, tuším, 2017 přijel na jejich konferenci. To, byla, to bylo poprvé, co někdo tam takhle dorazil. A vlastně tím se stali hradní stranou až, až do dneška a takovou polovládní stranou. A oni si mysleli. Samozřejmě, že... samozřejmě tím ten Zeman jako legalizoval ten jejich extremismus, že jo? To znamená, jako prezident republiky přijede na šibřinky takovýhle obskurní strany, o které, o které ministerstvo vnitra, a tuším, že i BIS, jako každoročně vydává, vydává, vydává zprávy o tom, že to, jsou, že to je prostě parta extremistických nebezpečných lidí, že jo. Tak na, tuto, na tyhle šibřinky prostě přijede inženýr Zeman, že jo. A, a poplácává se tam s s těma lidma jako po zádech, jako. To je, abychom věděli, jako, co to je za partu, jako. no a pak hm. přichází sněmovní volby 2017, kde jak jsem řekl, čtyři roky předtím získávají 7%, teď získávají 10,6%, což znamená 22 poslanců, ale hlavně 173 milionů v dalších čtyřech letech. Jo. Je to stejně přesně to mají, ne, stejně to je. poslanců jako Piráti. To je. No a oni si mysleli, že když... Ještě, se starou, Já bych no, k tomu řekl, protože to je docela důležitý, protože to navazuje na to, co si říkal o tom sjezdu, že jo? to znamená, přijede Zeman na ten sjezd, že jo? Tady, tady s tou partou prostě jako kreatur, Následně jsou volby a když se podíváš na volební výsledky jako po třeba po krajích nebo po okresech, tak si všimneš, že nejlepší výsledky tato parta udělala přesně ve stejných okresech, kde historicky dělá nejlepší výsledky Miloš Zeman. Ať už v prezidentské kampani, nebo předtím, když dělal předsedu sociální demokracie. To znamená, <těk> uh, oni, se jako, oni, se, oni se museli najít, oni se museli najít, i kdyby, I kdyby nechtěli, protože uh, hardcore, uh, voli, voličský hardcore SPD je, se generuje hlavně z, toho, z té nejextrémnější nej části voličského elektorátu, který volí Miloše Zemana. A ten se generuje přesně v těch oblastech, to znamená Sudety, jako uh, ty, ty různé vyloučené nejchudší města. Jako severní Čechy, severní Morava, Olomoucký kraj, jo, Karlova, Karlovy Vary, jako to, to jsou přesně ty jako lokality, kde, kde ten, ten to SPD jako sbírá nejvíc hlasů, plus plus vnitřní periferie, to znamená takový to, to rozhraní středních Čech a těch okolních krajů, a, což jsou také historicky jako bašty voličů Miloše Zemana. Takže oni jako nemohli k sobě tu cestu nenajít, protože pokud se v jedné nebo na jedné nebo na druhé straně někdo zabývá tou politikou trošku, aspoň jako odborně, tak tomu dřív nebo později musel dojít, že je volí stejní lidi. A když je volí stejní lidi, a teď je jedno, jestli to je proto, že i Okamura oslovil tou svoji tou svojí retorikou, anebo proto, že je Miloš Zeman legalizoval a doporučil. To je jako, já myslím, že to je, že to byl jako souběžný proces, jo. Ale prostě tak to je. Volby 2017 byly opravdu zlom, protože politolog Petr Sokol nám tady dělal to jak jednotlivé strany měly tu voličskou přízeň a jednoznačně dospěl k tomu, že v tom říjnu 2017 ta SPD brala v oblastech už nejenom takových těch sudet, ale nejchůčích, ale brala jednoznačně v oblastech, nebo, nebo jak bych to řekl, přerozdělovala si dědictví po kdysi silné a mocné sociální demokracii. No a vnitřní periferie. Že jo. A to vnitřní... tam bylo, ale on říká, že v tom textu říkal, že nejenom už to, že to byly i, i bohatší města, ale kde dříve dominovala silná sociální demokracie. Jo, ale když se podíváš třeba na výsledky v Ostravě, no? což je, můžeme považovat Ostravu za bohatý město nebo za bohatý region Určitě. relativně, tak uh, oni sbírají hlasy v periferích této oblasti. Jako nezbírají je prostě v centrech měst nebo, nebo na těch sídlech, sbírají je prostě v periferiích těchto lokalit. Jo. Ať už je to Brno, Ostrava, Plzeň uh, nebo Střední Čechy, vždycky jsou to ty jako nejvzdálenější místa od toho centra toho nějakého regionu. Jo. No rozhodně ty volby v říjnu 2017 sněmovní byly šokem, ale ne pro všechny, protože když se začala utvářet fungování sněmovny, tak okamžitě ano, tam vytvořilo dvojkoalici, takovou neformální dvojkoalici s komunisty, Faltýne, který s Vojtou Filipem začal okamžitě rozdělovat místa. A v roce 2013 ještě... Se říká praktická politika. Ano, v roce 2013 ještě nedostal Tomi Okamura místo předsedu sněmovny, co chtěl, ale v roce 2017 už to dostal. A tyhle ty tři strany, SPD, ANO a KSČM, se začaly vytvářet vlastně svoje rozmístění na, na, to. Takže oni dostali nejenom místo předsedu sněmovny pro Okamuru, ale vedení obrovsky důležitého bezpečnostního výboru. A to dostal Chlapí, který se jmenuje Radek Koten. Člověk, který absolutně neměl žádnou zkušenost se zahraniční politikou, ale který byl velký sdíleč na svém Facebooku věcí z Aeronetu a absolutně prorusky orientovaný chlap. Já jsem tehdy, tehdy, tehdy ho podpořil mimochodem při tom hlasování Václav Klaus mladší. Já jsem tehdy o tom kriticky napsal a on mě, mě tedy odpověděl, že jsem úplně idiot a nerozumím politice. Ale i už tehdy... Zatímco, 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 zatímco magistr Klaus, Ale už tehdy se tam začala prostě formovat ta koalice, o které budeme mluvit asi později. Ale to není žádný překvapení, protože, protože celý to prostředí toho SPD stejně jako prostředí jako Hradu, stejně jako prostředí KSČ, jsou v podstatě jenom jinak zabaleny jako páty kolony jako toho ruského vlivu tady. Na tom není nic překvapivého. Ti lidi jako vzešli z tohohle prostředí. Proto, proto, došlo k tomu, tomu zpřátelení s tím Hradem, které vlastně pokračuje do dneška. a, a komunisti jsou prostě součástí jako moskevské internacionály jako od jak živa, takže, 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 jako následovníka té komunistické internacionály, takže na tom není nic překvapivého, že tíhle tři se dohodnou, na tom mě nic nepřekvapuje, že uh, na kandidátkách SPD uh, se dostávají do, do, politiky a do sněmovny jako proruští a proklameští trolové, taky není nic překvapivého. <kly> to prostředí prostě takový je, je extremizovaný, a proto přitahuje ty extremisty. zatímco komunisti jsou institucionalizovaný k extremismus, stejně jako hrát, tak, tak SPD je prostě trichtýřem extremistů, kteří nejsou spojeni s nikým. Jo, volných různých radikálů, kteří doma někde čtou nějaký jako aeronety a tak. A ten, ten Tomio jim dal tu šanci, protože mu to je jedno a jde tam o těch 180 milionů na účtě. Můj, to je úplně ukradený. Jako. Víte, teď jsme se tady o tom bavili. To je člověk, který jako nedlouho předtím, kdy, než založil tady tuhle jako extremistickou partu a, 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 propojil se s hradem a s komunistama, tak točil multikulturní pořady pro Českou televizi, protože si v té době myslel, že to je ta cesta k těm prachům na tom účtu té politické strany. Tak zjistil, že to ta cesta není, no tak zvolil jinou cestu, že jo? Ale, ale základem je to držet ty aktiva, a ty aktiva se v jeho případě jmenují státní příspěvek za volební hlasy. Jednou to bylo 120, si říkal, že jo, podruhé to bylo 173. 173. A to je prostě hodně peněz, za které se lidem tohodle typu, kteří jako v životě žádný úspěch neudělali. A celé je to prostě jako našlehaná jako mediální pěna. Tak to se vyplatí jako. Hele, pak je pak ještě jedna důležitá věc. Po těch volbách, asi čtyři měsíce po těch sněmovních volbách, byly prezidentské volby. A e, ikonická fotka je, s, jestli si pamatuješ, s vyhlašováním, jak bylo druhé kolo, tak v pražském Tom Hotelu e, se sešli všichni na tom pódiu. Teď všichni... první nebo druhou volbu? Druhou, druhou, druhou. Všichni podporovatele eh, prezidenta Zemana. A tam se eh, na tom jednom pódiu eh, objevil eh, například Jaromír Soukup, eh, majitel TV Barandov, Tomio Okamura, eh, šéf Čezu a, eh, a další a další Jsoumi podporovatele. Lidé, kteří mají jenom bohulibé myšlenky. A tehdy, tehdy, eh, jestli si vzpomínáš, tak tam vznikla nějaká vlastně koalice, která nám vládne doteď. No, no. Hrad, ta podpora v Babiše byla jenom taková, jako byla, ale na poslední chvíli. Já myslím, že Babiš se jich štítí, tady těchto lidí, ve skutečnosti. Jo, no, něco tam takového bude. No? jako U, u Andreje Babiše, přesně tak, jak to říkáš, je to taková, taková opatrná symbioza, ale on se jich stoprocentně štítí. On do tohohle světa, jako můžu proti Andreji Babišovi mít, jako 10 tisíc jako vyhrát a minule jsme se tady o nich bavili, ale Andrej Babiš jako není prostě tenhle typ lidí. Jako. Ale přesně bez těchto těch lidí by zase nemohl mít ano. 9 měsíců vládnout ano. bez ano. důvěry v, v poslanecké sněmovně, on, což on je po těch Kru, on je tak, dělá. On je takový pan krup. <laughs> prostě u něj je to opravdu jako pra, pragmatická symbioza, ale myslím si, že pokaždé, když s těmi lidmi jedná, tak si jde umýt ruce. Jako. Hele, ještě, stejně ještě, jako ze Zem, Ještě těm lidem, to, to asi k tomu budeš mít co říct víc. ty, Bylo zajímavé, jak SPD na rozdíl od úsvitu jednoznačně vzalo tu protiimigrační tóninu, ale hned pod tím byla vlastně vystupme z Evropské unie, nebo vyhlašme referendum o vystoupení z Evropské unie. Pojďme k SPD, a, pojďme a, k SPD. A zaj, zaj, zajímavé je, že v České televizi v roce 2018 Česká televize zveřejnila v jedné reportáži, jak firmy Radima Fialy, pravé ruky Tomia Okamury, získali 160 milionů z evropských dotací na zaměstnávání handicapovaných. Většině. Smrdí dolar? Nesmrdí. Zkoušel jsi to? <laughs> jako, znáš tuhle, víš, z čeho ta věta je? Ne. Tahle věta je, že když americká mafie se rozhodla jako zlegalizovat své podnikání, že jo, protože už jako je nebavilo úplně jenom jako vraždit ty lidi a brát to vypalný. že jo? Tak vyhledávali jako biznisové uh, příležitosti s co nejmenším rizikem a s co největším potenciálem. A jeden z těch, jeden, z těch, uh, jeden z těch biznisů je samozřejmě vyvážení jako odpadku a čištění kanálu v New Yorku což samozřejmě nechceme úplně každý dělat, že jo? Ale, ale musí se to dělat a bez toho by to město nefungovalo, to znamená, máš trvalý přísun peněz a krásný cash flow. A, a pochopitelně se ten jeden z těch kápů, kteří tohle měl na starosti, tak se stal tak pochopitelně terčem těch ostatních kápů jako v vtípku a on vždycky říkal, smrdí ten dolar? Ne? Který dostanu za to čištění těch kanálů, nesmrdí. Ten je úplně stejný jako ten váš. No a, Takže... a teď ti teď, teď chci teda zeptat, jestli e, smrdí biznis s chudobou, protože. E, e, no těm určitě že? Řada jo. poslanců téhleté strany, jako Jan Volný, e, pronajímala, e, dělala to, čemu se říká biznis s chudobou, teda pronajímala chudým romským rodinám za velký peníze ve svých, ve svých domech byty. Potom Jiří Kohoutek poskytoval nebankovní půjčky na vysoký úrok, stejně jako, Stejně Musíš jako lichvu. další poslankyně Šafránková a tak dále. A tak dále. Ale, ale, ale to, je to, je přece ono, ty rád používáš to slovo etos. Jako Já ho nepoužívám, přestože z mého rodného jazyka, ale prostě nepoužívám Ale co je teda etosem? Jako, proč se tomu divíme? Jako? Přece etosem, etos té strany definuje její zakladatel. A jak přistupuje její zakladatel k biznesu? Pokud tomu vůbec můžeme říkat biznis. Vydělat co nejvíc peněz, co nejjednodušším a nejistějším způsobem. Jo? Tak jeden to dělá tak, že si řekne, tak když dává start 90 korun za hlas, tak to je nejistější biznis, Tak pojďme si vzít prachy prostě za volební hlasy, to je jako podnikání jako lepší než zlatý důl myslíš si, že když máš takovejhle etos na začátku, že přitáhneš lidi, kteří budou vymýšlet jako fúzní jako reaktory nebo, nebo, Startupy, nebo nové léky? Ne. Přitáhneš stejný lidi, přitáhneš lidi, kteří si představují život a podnikání tak, že si vybírají vždycky tu nejjednodušší cestu k nejistější k co největšímu množství peněz. Dotační peníze Přitahuješ stejný lidi. To je ten etos. A Jestli se to jmenuje jako uh, dotace nebo se to jmenuje lichva nebo se to jmenuje jako odírání těch nejchudších lidí v té společnosti tím, že jim prodáváš sklep prostě za cenu 3 plus 1 jako v Praze, to je přece už jenom jako forma, to už je jenom forma, ale tak jako jestli se ten etos propisuje do, do té politiky, to znamená jít tou nejjednodušší cestou, která zaručuje úspěch, s vědomím toho, že nikdy neponese tu zodpovědnost, tak stejně tak se to projevuje v podnikání těch lidí a v tom, jaký typy lidí jako ta, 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 struktura kolem toho okamory jako přitahuje. Tak mě to vůbec nepřekvapuje. Vůbec mě to nepřekvapuje. Uh, a, a, když si prostě, když se teda dostaneme, dostaneme k tomu SPD, k tomu současnému SPD, současné, tak uh, tam kromě tohohle všeho, to znamená, hlasitě bojujeme proti exekucím, lichví a, a, tak dále, ale zároveň prostě naši lidi provozují, což mi přijde geniální. Bojujeme proti Evropské unii, ano, ale bereme, ale bereme si dotace. Prachy, že jo, jasně. Tak jak když si čtu, a jakože si to čtu, jak výstupy Tomia Akamury, tak výstupy, tak výstupy ostatních jako významných členů SPD, sleduju je. Pravidelný, jsem pravidelným návštěvníkem jako jejich webu, čtu si prostě program a všechny tyhle věci jako vstřebávám za vás. <laughs> Infikuju vlastní mozek prostě tady těma bludama. Tak, tak jako, jako modelový příklad, když vezmu poslední nějaký jako Facebookový status nebo příspěvek na jejich webu, on si to tam vždycky kopí, a všechno. Tomi Okamury, tak kdybych ho celý vzal, a který se jmenuje Někteří sluníčkaři tvrdí, že Češi jsou rasisti a objevují se články, že český národ je nejvíce rasistický. Jo? To Tento článek napsal Tomi Okamura letos v červenci, nebo to, to není článek, to je jako krátký text, což napíše člověk, který měl témníka klubu jako zjevného antisemitu. Jehož příznivce je soudem uznaný terorista a sedí v base za to, že chtěl zabít nějaké lidi ve vlaku. Jako z, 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 rasových důvodů chtěl vyvolat jako konflikt mezi Arabama a Čechama tím, že jako sfinguje teroristický útok nějakých islamistů. Jako. <coughs> tak, tak tenhle člověk napíše článek, který se jmenuje takto, a který je, který je plných, plných, věcí, které, které, jsou jako fascinující. A kdybych ho měl jedním slovem jako pojmenovat, jo, tak bych ho pojmenoval, tak, by, tak se mohl jmenovat jako Kimův manifest. Jako. Prostě to, co on píše tady v tom krátkém textu, jako, a do kterého se propisují věci z jejich jako programu, kterému já jako, odmítám říkat program, jo. ale. A, tak to je prostě, on definuje ten český stát jako severní Koreu. Jo, je to prostě mix jako uh, dynastického vládnutí v severní Koreji jako diktátorské rodiny Kimů a nějakýho nějaký pivní chlapářkové kultury, jak z reklam prostě na, na český piva. Jo. A, uh, a, protože, protože to, co jsme se tady bavili přes chvíli, oni tím spojenectvím SPD, Hradu, a, a, a takovou jako nepřiznanou láskou s těma komunistama a to všechno pod tou střechou uh, těch zájmů jako Moskvy, té putinovské Moskvy, tak uh, za mě oni jsou dneska jako stranou národoveckého socialismu Jako ze vším všudy, co k tomu patří. Jo. Prostě oni, on, ty jeho texty... Uh, Kdy, kdy používá věty typu Nikomu nic brát nechceme, ale svoje si nedáme? Nebo neustále veleby Čechy jako těžké pohodáře, jo, což, je, což, je, což, je, což je přesně názvosloví, které používá ten pivní marketing, kdy, za kterým samozřejmě vidíš toho večerníčka, že jo, který celý život nedělal nic jiného. Jako. Tak, tak je schopný tohle ten, ten Okamura napsat a zapomenout na toho baldu který teda zjevně byl taky velký pohodář, že jo, když chtěl vykolejit ten vlak plný lidí a všechny pozabíjet, že jo. Zase sedí v kriminále a měl by tam zhnít a neho pustit jako ze sentimentu na to, že je idiot a je starý, jako jo. Ať tam prostě zhnije, jako tam hnijou ti náckové až do smrti, jako jo. Uh, kdy neustále opakuje prostě na pětistech stech že Češi nejsou rasisti, on není rasista, nikdo není rasista, ale, ale vystěhujme teda Romy po dvou letech zpátky do Indie, což je čistá genocida. Jako. Takhle je definovaná genocida podle charty OSN. Jako. No tom, jako, není co studovat. Jako. Tak tenhle člověk tohle píše, že jo. Samozřejmě se ohání terminama jako tradiční rodina. Mimochodem slovo tradiční je, se taky velmi často objevuje v reklamách na pivo, že jo. Tak tenhle člověk jako se ohání tradiční rodinou. Znáš rodinu Tomi Okamory? A kterou, tu první, tu druhou, nebo kolika to je ta skutečně tradiční rodina, a které ty děti patří do to tradiční rodiny a které ne. A patří tam i ty sekretářky, asistentky, nebo jenom ty manželky, jako kdo tam do ní patří, že jo? Prostě úplně nesmysl, že jo. A, pak, pak prostě rozvíjí tu teorii, a, a, že chceme si žít tady podle svého, nechceme se k nikomu do ničeho míchat a tohle přece není žádný rasismus a tak, a, a vůbec tím lidem jako neřekne, jako fajn, jako tak, uh, uh, jako deklarovat se jako někdo, kdo chce mít všech lidí kolem, tím myslí pravděpodobně Evropu nebo celý svět, jako pokoj, chce si tady definovat svoje pravidla a, a na těch trvat a nebýt v žádné interakci se svými sousedy, tak to je Severní Korea, že jo? No, nebo, nebo no? Uh, to byla stará tak taková pojďme, teorie jako... čínská, jmenovala se Chučche, Jasně, eh, ale Číňanů je miliarda, že jo? Kdy eh, udělejme, udělejme no, kolem celého jasně. státu velkou čínskou zeď no, no, a nevpouštěme no, žádné fajn, cizí pojďme říct, pojďme říct, že Tomi Okamura tímto říká, že chce uzavřít Českou republiku uprostřed Evropy nějakou zdí. A to je jedno, jestli to bude fyzická zeď nebo prostě jenom dráty nebo jenom prostě legislativní zeď. A pojďme si říct, co, co za to zdí teda budeme jíst. Jako z čeho budeme žít, když... Eh, Řekneme, už jsme si odvázali dost peněz od Němců, Francouzů a všech tady těch, kteří přispívají do těch fondů evropských, my jsme si se saturovali penězma, že jo? a teď už nás nechte na pokoji. Teď nás nechte na pokoji. Teď si budeme stavět a už a ty svý experimentální tak, domy. A, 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 a... My se teď tady, my se teďkom tady uh, řídíme tím bondovským heslem uh, žít a nechat žít. My v naší zemi si chceme žít podle svého. Chceme sice, Chtěli jsme sice vaše prachy, ale teď už... Teď už jako si tady budeme žít podle svého. Jak si tady budeme žít podle svého? Jako 80% hodnoty, kterou produkuje ten stát ročně, se generuje z peněz za obchodování s tou Evropou. Jak s kým budeme obchodovat? Jako? Nebo, nebo to je tak, že my, se doma, my, my, po vás nic nechceme, budeme se tady žít podle svého, případně, abychom, mohli, abychom nezdechli tady všichni hlady. Jako. Tak budeme teda obchodovat s tou Moskvou Hele, a ti... od nich se teda už ne, něco necháme tady poradit, jak máme žít. Budeme žít podle toho, jak se to představují naši slovanští bratři, největší mýtus z prostě českých dějin, jako z, v, v, slovanská vzájemnost, a, a, a budeme obchodovat s Ruskem, jako čím nám tím Rusové budou platit, tak asi jako oni mají svých problémů sami dost, jo. A, a, a on je schopný prostě napsat, napsat takovýhle, tak, takovýhle Hele, poslouchej, blbosti. Poslouchej, tohle je jeden článek. A, a uko, počkej, ukonč, ne, ne, počkej, ten článek je jako poskladaný z věcí, které mají oni v programu. No, jako, ale já ti... a, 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 ukončí to větou, společně naši vlast ubráníme a bude tu dobře vykřičník. Jo, to prostě, tenhle imbecil, jako, který se soudí kvůli, kvůli, kvůli přezdívce pitomy, jako, tak tenhle imbecil jako, píše tyhle věci, tak pojďme mu vymyslet jiný, jiný přezdívky, jako, Pojďme mu říkat lobotomio, putimio, lžimio nebo fašizio. Mně to je úplně jedno. Je to prostě absolutní hovado, jako, který jako, vůbec neví, co říká. Jako. A nedohledne, možná dohledne v tom svém cynismu a, a, touze po těch penězích, jako, které dostává ta politická strana. Možná dohledne, ale je mu to úplně jedno. Je mu to úplně jedno. Stejně tak jako ve svém politickém programu, který vysí na jejich stránkách. Jako. Vysí na jejich stránkách. Jsou velký pasáže, O, o, tom, že oni prosazují to, aby se navázalo na tradice, ze kterých vznikla jako česká kultura, a to je židovsko-anticko-křesťanská civilizace. Dva odstavce nad tím, jako, dva odstavce nad tím, má, má prostě několik věd typu, že multikulturalismus je prostě úplný nesmysl a že my tady chceme žít jako Češi sami se sebou, říká Japonec a komentuje to řek teďka, že jo. Což je prostě jako bizarní. A, a vůbec bude dochází, že o civilizaci, na kterou, on se, na kterou on se odvolává, tak to byly všechno jako absolutní, jako multikulturní středozemní civilizace. Ať už to byl Řím, nebo to bylo Řecko, nebo to byl Blízký východ. Jako kdyby to tak nebylo, tak ty civilizace ani nevzniknou. Jako. Ale, ale o tom, ten, ta debata o tom není. Ta debata je o tom, že tady, te, že tady ten člověk je schopný na jedné stránce jako, psát věci, které ne, že se vylučují, jsou úplně v totálním jako kontra proti sobě a, a to ukazuje, jako, co on je záč. A je zajímavý jako sledovat, kdo ho dneska podporuje. Pojďme, pojďme, a to chci říct, pojďme ještě k té úplně poslední části. Já totiž uh, jsem přesvědčen, že už dneska, jako byl úsvit nebo SPD z počátku, tak ta dnešní SPD už není jenom protestní strana. Oni mají daleko širší sociální bázi a já vidím tu dnešní SPD zhruba složenou z takových čtyř proudů. Jeden proud jsou ti političtí podnikatele jako Tomio Okamura nebo Radim Fiala, kteří hlásají dneska projekt tzv. národní ekonomiky. Národního socialismu. No počkej, počkej, počkej. Národní ekonomiky, absolutní podpora českých firm a naopak obrovské zdanění zahraničních firm. Jo, to je Severní Korea. Protože, proto... protože když se podporovat jenom české firmy, tak by je budeš podporovat pro co? Aby exportovali ven. Když budeš dělat tohle, tak oni řeknou, to nám se malo vozit nebudeš. Jako my tady máme jiný pravidla. Tak čemu budeš podporovat ty české firmy, když nebudou moci produkty prodávat já, na evropském a světovém že, trhu? Jako? Že oni chtějí, že je to selektivní podpora určitých podnikatelů. Ne, je to a, prostě lež, Vytvoření toho, čeho, čemu Orbán říká národní buržoazie. Čili selektivně vytvoření si svého světa, který by je podporoval doplněnej o obrovské přerozdělování peněz ano, všem. To vasím, to vasím. všem A proto já tomu říkám so, národovecký socialismus. Potom, potom druhá skupina, která tam je a která je nepominutelná, protože má minimálně třetinu míst na těch kandidátkách, tak jsou konzervativní socialisté. To jsou lidé kolem, kolem Nové republiky serveru, Ivan David, Jaroslav Bašta, Prostě bývalý, ja, Jarda bývalý Jaroslav Foldyna, ten je symbol. No, no počkej, symbolu. počkej, ale pojďme jo? si teda říct, protože všechny tři teda já znám osobně dlouhá leta. Ano. Tak pojďme si říct, co to je za lidi. Jo? Jestliže, jestliže to mi okamžitě… Počkej, ale kambora... to jsou symboly. Pojďme ne, dál. To nesou... Pojďme, pojďme no. dál a pak se k ním můžeme vrátit. to brátit. nejsou ža... Dobře, tak mluv. To nejsou symboly, to je ukázka toho… Ne, to je symboly, protože další… E... Tři místa na těch kandidátkách, jako lídrovská, tak ty ani ty nebo já neznáme. Jsou to bývalí členové sociální demokracie z tohle jejich proudu. No. Jenom chci říct, že CVVM teď měl uh, velký průzkum, uh, který jedna ta část průzkumu byla založena na takzvané sebeidentifikaci, čili kam se uh, voliči těch stran, uh, jak, jak se vnímají, jestli se vnímají jako pravice, střed nebo levice. No. A uh, On, co by tvrdili, že je 40% se hlásí k levici a je to, je to dvojnásobek, než se hlásí k pravici. Čili ona dneska, to je, to je z mého pohledu taková jako je národně levicový konzervatismus. Hmm, socialismus. Potom, ale pak je tam ještě ten třetí prout a ten je důležitý a to jsou agrobaroni. Jsou to takový eh, lidé, kteří nejsou tak velcí jako Agroferta Babiš, ale jsou to lidé, kteří ovládají agro, eh, agrární komoru. A trpí, trpí normalizačním sentimentem, ano, jo? dříve vsadili, oni vsadili eh, dříve na trikoloru, pak se s ní tam měli ten program národní potravinové soběstačnosti a 85% českých výrobků. Což je derivát čekzitu. Potravinová soběstačnost je derivát čekzitu, to si řekněme a teď přešli protože trikolora je je sklamala, takže přešli ke SPD a opravdu celý ten program ten zemědělský je na tohle zaměřený no, no a všichni tihle lidi mají na tričku fotku Gustava Husáka jo no to je ale takhle to už začínalo tak hmm. je tam vtáhl ten Veleba který s nima spolupracoval za Zemanovce bývalý okresní ale, ale tajemník po, zemědělský, a, no, z do, do pověste, komunismu do no a ta čtvrtá skupina ta je relativně nejmenší, ale, ale v určitých kruzích vlivná. To jsou konzervativní katolíci. to Symbolem... říkal Petr Honzek včera klarofašisti. Uh, a, a, pod... a jak to je, to je blbost. Dobře, ale to jsou lidé z okruhu to není Dominika Duky. Po, a Pokud jejich... se, se ultrakonzervativní katolické kruhy, kterých se štítí katolická církev, spojí s lidmi, kteří jsou ve všech zprávách jako považovaní za extremistickou skupinu a jejich člen je odsouzen, nebo jejich příznivě je odsouzený no, ale já za teroristické činy. Já dávat nálepky tyhle Jasně, typu, prostě ale fašismus prostě, něco ale symbolizuje prostě, koncentrační tábory ne, ne, a tak ne ne ne, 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 to je nacismus. Fašismus byl v Itálii, jako v Německu byli nacisti. To, že to komunisti pletou, jako. No Jiná tak... věc, já nemluvím o nacistech, já mluvím o tomhle, o dobře, propojení to biznisu, v tomhle případě agrobiznisu. Dobře, ale klerofašisté byli, to je typický pojem ze Slovenska, no. tam, tam žili, vyváželi no. do. No. a ještě za to platili Hitlerovi. Že? To dělal Hitler, že jo. Ale, ale, ale pojďme, pojďme no, k tomu. Tom, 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 takže máme ště, iniciativu. čtyři, proudy. Čtyři no, proudy. Já ti řekl... ty se... znáš ještě další, nebo souhlasíš no, ne, s tím? Nebo... No, no, myslím si, že bychom měli zařadit toho klauze někam do těchto proudů. Že jo? No, já myslím, že, že ten někde jako k... není tak, není tak silný a někde mezi těma konzervativníma katolíkama a... a Myslíš, a... že klauze katolík, jo? No, já myslím, že pokud se dozvíme za pár let, já myslím, že, že, národ, že, konver... ale že to kon... je že, že konvertovali, jako, tak by se vůbec nedivil. Tak Pojďme k těm třem, které si mluv, o kterých jsem mluvil na začátku. Jaroslav Bašta, kdo nezná, bývalý člen sociální demokracie, minister z odpovědný za akci Čisté ruce, a potom velvyslané v Moskvě a v Kijevě. A teď lídr SPD na teď, Pardubicku. Tak, tak, tak. řekněme si prostě, odkud tenhle člověk přichází. Že jo? Jako nenechme si zalepit ty oči tím, že podepsal chartu jako za Husáka, jako. Tu podepsal kde kdo z těchto kruhů? Jaroslav Bašta je zakladající člen hnutí revoluční mládeže, což byla trockisticko-maoistická organizace, vznikla jako na začátku 70. let, která, která podle mého názoru dneska, kdyby existovala, je to extrémní nebezpečná levice, která by se v těch zprávách BIS nebo ministerstva vnitra objevila hned pod SPD. Jo? Tak to je k Jaroslavu Baštovi. Ivan David, velmi podobný osud, člen a zakladatel levé alternativy před rokem 89, který sa, která sama sebe definovala jako marxistickou levici. Pak vstoupil do sociální demokracie, stal se ministrem, musel odejít, bla, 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 je to psychiatr, pak se chvilku motal, teď je za SPD v Evropském parlamentu. Ale to jsou lidi, 65 že jo, zhruba, kteří jsou intelektuálně spojeni jako s extrémní radikální levicí 70. let, která v té Evropě, do které my jsme v té době nepatřili, nadělala takový peklo, jako, takový peklo, že se z toho ta Evropa zpamatovala další 20 let. Tak to jsou tihle dva. Jo. Další významný člověk tady z těchto tří zemanovských sociálních demokratů, kteří přestoupili do SPD, Jarda Foldina, kterou znám já 25 let. Jako. Plodní strojník, vyučený na československé plavbě Lapsko-Oderské, následně městský policajt se silnýma vazbama na Srbsko, který prodělal jako mentální kolaps a vykolení během války v Jugoslávii. Nezvládli prostě mentálně a, a otud pramení jeho radikální názory na, na všechno, které absolutně se ve všem konvenují s názorem Moskvy. Jako. Ve všem. Vlkama motorkama počínaje, což je organizovaná propagační akce prostě Kremlu, přes veškerého názoru na zahraniční politiku, přes jeho extremizovaný jako nesnášenlivost jako uh, uh, rasová, prostě národnostní, jako šílenství. Navíc samozřejmě jako pochází z toho ústeckého... Je on z jo, on je z Děčina, pochází z toho ústeckého kraje, kde v době, kdy on tam prostě byl jako významným členem sociální demokracie, tak se ti sociální demokrati prostě střídali před barakem pistolem Jako. Jo. Prostě tak to, to, tohle jsou ti lidi. Jako. To je k této skupině. Pak máme samozřejmě... A mimochodem, jako, aby jsme teda doplnili ty dva, jo, tak on samozřejmě ve svém životopise má napsáno, že jako strojník Československé lavby Lapsko-Oderské byl kandidátem členství komunistické strany Československa mezi lety 87 a 89, ale ve svém životopise má napsáno, že, nebo na životopise na Wikipedii, který pravděpodobně si sám rediguje, že ale už do té strany nestoupil, protože přišel ten listopad, že on se stal sociálním demokratem. Tak jenom pro, pro pamětníky, jako připomínám, že ústřední výbor komunistické strany zrušil kandidátské lhuty, tuším, že v roce 88 nebo na začátku roku 89, a všichni kandidáti strany se automaticky stávali členy. Jo? To znamená, taky komunista, před, jako Husákovský, který se transformoval v sociálního demokrata, hmm. odpracoval si spoustu věcí v rámci sociální demokracie, ale časem se prostě ty jeho názory jako tak extremizovaly, taky díky tomu, že prostě polovzdělanec, že došel až k tomu, že prostě je lídrem kandidátky SPD, což je strana definovaná vnitrem jako extremistická. Ne extremistická, ne. Že v jejím okruhu jsou... No a takže to je ten divoký sever. jo. Pak tam máme samozřejmě to, co jsi říkal ty, což jsou jako taky zajímavé věci a to je takový to trojjediné souručenství jako Zemana, Klauze a Duky, kteří v poslední době rok Rok. Já myslím, že národní konzervativci by to tak... Jo, rok, zub, zuba v posledním roce. Čím dál tím častěji jako se vyjadřují uh, pochválně uh, k SPD, čím dál tím častěji se s SPD personálně propojují a, a snaží se pomocí posledních zbytků své autority jako obílit tady tu partu jako uh, na pokraji společnosti. Já si myslím, že si o to slibujou svůj vlastní a, návrat do, do vlivové politiky, že si tím slibujou, že se budou moct o vliv a sílu této party jako opřít a využít ji ve svůj prospěch. O tom jsem naprosto přesvědčený. A i, i, I přesto, že každý z nich má jako jiný ty zájmy, jo. jako Zeman potřebuje v klidu dožít jako svůj prezidentský mandát bez toho, aby ho šikanovala. A šikanoval parlament a ořezával mu rozpočty. Klaus je frustrovaný z toho, že nikoho nezajímá a chce hrát nějakou roli a mít někde prst na tepu doby, ať už, ty, ať už ty jeho zájmy jsou jenom ego, egomaniacké nebo jsou biznisové, nedokážu říct, ale podle mě to bude kombinace obojího a Duka se zbláznil, protože prostě na konci tohoto roku přijde nový kardinál a nový pražský arcibiskup a podukovi se slehne zem a on nebude mít jako žádný vlivový prostředí, o které by se obsahu. Z tohohle by nám vše, všechno mělo vycházet, že zřejmě by SPD měla získat víc hlasů než těch 10,5, co měla v těch minulých volbách. Na druhou stranu, ta jejich kampaň a to vystupování v poslední době je tak procovský. Jo? Celý ten, si viděl ten trak a hymna, kterou zpíval Petr Kolář, s krásným refrémem za lidi férově hrát, chránit svůj národ, svůj stát. Ano, no tak, samozřejmě. Tak je to už tak jako naleštěný. No tak je to samozřejmě. Od začal... že podle, mě, podle mě je nejvíc ohrožuje eh, eh, jejich exposlanec Jan Volný a Volný blok. Z Lipovskou. S Janou Bobošikovou a s Protože... Kteří mimochodem taky pocházejí z toho okolí toho Duky a tady těchto lidí, že? Protože ten volný blok je trošku, trošku, to, co bylo dřív SPD, tak trošku ausvy, tak trošku zašpiněný, ale trošku ze spodu vycházející hnutí těch lidí ze spodu. Když to ten, ten je přece jenom, začíná být tím svým domem, jaký si postavil v, na Praze 6. Výhledem... Chrám, chrám Vasily Blaženého ano, v ano, s výhledem na Pražský hrad a tím, jaký prostředky dávají na tu kampaň. To, jak mimochodem se ne tak úplně postavil za ty protikovidové demonstrace a tak dále a tak dále, tak začíná hrát trošku jinou roli. Čili podle mě, jestli někdo v těchto volbách jeho konkurentem, tak je to volný a ten jeho volný blok. Co si to zamyslí? No je to možné, je to, určitě, určitě část hlasů mu vezme i i plukovník šlachta ze svojí fýzl stranou, ale, ale, máš samozřejmě pravdu, že, že, je možný, že jak je SPD úplně jako ultralevicová strana, tak ještě pro některé je to málo levicová strana a chtějí ještě jako radikálně levicovou stranu jako akční, jo? jako ten volný ty rvačky, že jo, prostě tady tohle. A třeba udělají nakonec nějakou jako koalici předvolební, nevím. Já si myslím, že potenciál těchto dvou part dohromady... To už nestihnou do 3. 3. srpna. Stát se může všechno, no, to už jistě. Že, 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 že potenciál těchto dvou stran dohromady i s, tou, i, s tím, i s tou neuvěřitelnou snahou klauze zemana, duky a podobných lidí jako legalizovat pro tu střední třídu, tak bude maximálně někde kolem 15 Což což odpovídá tomu, jaký hlasy berou, že? Protože někdo si těch 32% sociálních demokratů v dobách Miloše Zemana jako musel přerozdělit. Tak velkou část získal Andrej Babiš a tyhle získají ten zbytek. Uh, uh, plus něco možná získá stán, ale to jsou úplně marginální věci. Myslím, že gro těch lidí je tady. A je to samozřejmě, oni se, ta jejich transformace v, v ryze jako stranu českého proletariátu dělnického, protože nic jiného to není, tam jako ten zbytek je tam opravdu jenom kvůli některým částem toho jejich extrémního programu, jako je prostě islamofobie a, a takový ten ta nenávist vůči té Evropě a tak, a Německu hlavně, která tam je jako silně, silně cítit, tak je samozřejmě jako bizardní to pokrytectví, které jako tenhle člověk, který řídí takovouhle partu, jako jezdil v Aston Martinu a staví si jako 50 milionový barák jako v Davicích a, a přitom zastupuje jako ten nej, nejchudší proletariát a, zároveň, a zároveň, tam jsou, zároveň, tam, jsou, lidi, kteří obchodují s chudobou nebo dělají lichvu, že jo. Ale, ale, ale ten Tomio nějaký takovýhle sklony měl vždycky, protože už když byl senátorem, tuším, buď, buď když byl senátorem, když byl za úsvědu už poslancem, ale ne v SPD, tak, tak na svém bloku napsal, že, že komunismus, byl, komunismus byl, nejdemokratičtější forma vládnutí je to jako nejkrásnější idealistva. Ale to je, to je, když dělal ten, tu volební kampaň na, na, senátora, viděl, no, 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 viděl tak... a chtěl oslovit komunistický volič. Takže, takže jsem businessman, jezdím vlastnou Martinu, stavím si chrám z a Blaženého v Dejvicích, volej mě nejchudší proletáři, vedu národovecky řeči, kabarádím se s Dukou a s dvěma bývalými prezidenty, jako, co to prostě je, jako. Tak jako to je celý prostě, jde jenom účast těch lidí o ten vliv, to jsou ti Zeman, Klaus, Duka a spol a u něj jde prostě o těch 175 milionů, které dostane za ty volby. Jako tam nic jiného není, protože když si čteš ten program, tak to jsou jako pivní bláboli. To celý prostě vypadá jako marketing pivní strany. Jako jo. Prostě chlapárk převlečený do národověckých řečí a všechno dáme všem. Tak jak u piva dostaneš prostě čepičku nebo nějaký krigl zadarmo, tak on říká dejte mi hlasy Budete se mi dobře, jste fajn lidi všichni. Pohodáři, jste pohodáři. Sice se snažíte zabít lidi ve vlaku, když jdou do práce, ale jinak jste úplně pohodáři. A za to dostanete prostě krikl zdarma. O jako to, tom to celý je. Ale dneska jsme se hodně rozjeli a dokončili jsme teď 75. <těk> minutu. Já bych chtěl, máme, rekord, já, máme rekord, já bych chtěl Mám poděkovat. Kdo všem. to vydržila až do konce. Ano, tak ten dostane, ten dostane nějakou. A my se jdeme teda vykopat na té lodičce do toho, do, do, do té přehrady. Jo? Tak, tak, dobře. tak. Tak pozdravíme, zdravíme, zdravíme Pitomi a Okamuru. Přejeme mu, aby mu nikdo neodřel lak na Aston Martinu, pokud ho teda ještě má, třeba v má Rose, nevím. Jako. A, a, a přejeme mu šťastnou cestu do toho amerického multitraku který za mě měl být teda Karosou nebo Tatrou, když je takový národovec, že jo, tak přeješ, bude mít ty hranice, tak kdo mu dodá tu převodovku do toho auta, mohl si koupit Tatru nebo Karosu, kdyby byl teda skutečným, skutečným národovcem a ať se mu daří na těch jeho trzích, kde bude prodávat vajíčko za korunu 90 a ať ho, mu to tam nevykoupí ti lidi. Tak jo, mějte se pěkně, Taky příští na týden, na, schlánu. na schlánu. Podcast Keci a politika najdete každý týden na webu reflex.cz a všech hlavních podcastových platformách jako Spotify, Apple a Google Podcast.